Hezký den. To dnešní vysílání nebo odpověď na otázku bude patřit ženě, která už rok ve vztahu prožívá hodně náročné období a píše. V posledním časem se zájmem sleduji vaše videa a mrzí mě, že jsem o vás nevěděla dříve. S manželem procházíme poslední rok krizí. Máme 4letou dceru, před rokem jsme se přestěhovali do domu a 2 dny na to se nám narodila druhá dcera. Já jsem se stěhovat nechtěla. O čemž manžel věděl, řekla jsem mu, že to dělám jen kvůli němu. Začátky byly opravdu těžké. Dům v hrozném stavu, miminko, málo času, spousta práce. Dost jsme se hádali, protože i samotnou koupi provázely od počátku problémy. Kolem loňských Vánoc jsem ve skříně z dárky narazila na jeden, který jsem já ale nedostala. A tím to z mé strany začalo. Sledování, kam a kdy manžel chodí, jak je tam dlouho, věčné vyptávání, nedůvěra. Asi si to dovedete představit. V létě mi manžel po mém naléhání řekl, že je citově někde jinde, že se s někým vídá, že to chtěl ukončit, ale nejde to. Rozhodl se, že by bylo lepší náš vztah ukončit, že nevěří, že to mezi námi bude lepší. Nechápala jsem. Do těch Vánoc jsem si nevšimla, že bychom měli vážné problémy. Nicméně tvrdí, že to u něj trvá dlouho, že jsem si ho nevšímala a věnovala se jen dětem, že našel někoho, s kým je mu dobře. Prakticky jsme se rozešli, nicméně spolu bydlíme, já bez prostředků na rodičovské dovolené. On prý nás nikam nevyhání, ale ani jednomu nám není dobře. Prakticky na sebe nemluvíme. Ze začátku jsem dělala hrozné scény a i tím ho asi utvrdila v tom, že dělá dobře, když chce odejít. Miluju ho, on prý si mě váží a má mě rád, nicméně na vztahu už pracovat nechce. Mučí mě tím, jak věčně někam odchází, vrací se k ránu, o holky se prakticky nestará, téměř není doma, mám pocit, že zešílím. Přála bych si to celé nějak zachránit, aby nám bylo dobře, abychom si našli k sobě zase cestu, ale mám v sobě tolik bolesti, že nevím, je-li to ještě možné. Jsme teď v situaci, kdy na sebe už téměř nemluvíme, je nutné provozní věci. Já čas od času vybuchnu a spustím na něj lavinu výčitek, je to těžké. Poradíte, prosím, co dělat? Je to těžká situace. Určitě to období, které máte za sebou, patří mezi nejvíc zátěžová období. Jedno dítě, druhý dítě, jo, 2 malé děti doma, jedno z nich miminko. Do toho stěhování bylo do prostoru, kde asi ještě byla možná i je hodně práce, tak tohle typicky pro lidi a vztahy bývá opravdu zatěžkávací zkouška. A podle toho, co popisujete, tak současně asi možná muž nevnímá ten kontext té situace, nevnímá ten určitý tlak a tíhu, kterou, jak kdybyste v tom vztahu na sobě nesla hlavně vy. Jo? A to je ta zodpovědnost. Zodpovědnost za děti, zodpovědnost za domácnost, za ten dům a tak dále. My jsme teďka, nebo vy jste teďka už v období, kdy se toho stalo hodně a je tam hodně bolesti. A kdybyste byli pořád ještě v období vstupování do těch těžkostí, tak by to bylo opravdu o určité prevenci v tom smyslu, že ve chvíli, kdy jde do tuhého, kdy je toho na vás moc, tak se začnete aktivně bavit o delegování činností mezi sebe, delegování činností na třetí osoby, kdy vyjadřujete, jak obrovskou tíhu pro vás ta situace znamená, ale ne ve formě výčitek, ale opravdu zprostředkovat mu i ten prožitek té tíhy, té bezradnosti, toho vypětí a tak dále a tak podobně. Jo? Tam vlastně jako tím motorem změny může být, že on je v kontaktu s tou tíhou daných pocitů a dané situace, ne v tom smyslu, já nevím, ty tady nikdy nejsi, všechno je to na mě, ale kdy opravdu on může vidět, jak se té ženě nedaří dobře tím, jak je vyčerpaná, tím, jak je skleslá. A současně třeba i nějaký požadavek toho, já bych potřebovala, aby to a to a to a to dělal někdo jiný. Co s tím můžeme udělat? Ale současně úplně rozumím, jak je to hrozně těžký v tu danou chvíli, kdy se to děje, kdy to obrovsky tlačí na psychiku,
jak to řešit s nějakým odstupem, s případnou lehkostí. A jenom tím chci hlavně říct, že to, co jste si s mužem prošli, je velmi, bohužel, velmi typický scénář, kdy se ti dva lidé po příchodu dětí od sebe oddělují pod tíhou toho rodičovství, pod tíhou toho zabezpečování, kdy jeden a někdy i druhý mají pocit, že toho dělají strašně moc, že se můžou strhat, že jsou udřený a že ve výsledku nemají čas na sebe, nemají čas jeden na druhého a podobně. S tím, že podle toho, co píšete, tak váš muž šel tou cestou, že si vyhodnotil, že nějaký vztah jinde bude jednodušší. A ano, ono je jednodušší mít vztah se ženou, se kterou se nemusí starat o dvě děti, která nemá tolik emocí, která nemá tolik zodpovědností, a která vlastně může být tou ženou dobře naladěnou a která navíc třeba má chuť na sex, což se u ženy vyčerpané často pak už neděje. Takže je to obrovsky nefér. Je to ohromně nefér a jak kdybych mohla mluvit s tím mužem, tak bych mu chtěla zvědomit ten kontext té situace a jak snadné je vidět vedle sebe jinou ženu, rozzářenou, dobře naladěnou, pohodovou, sexuálně připravenou, když tam není ta zátěž chodu toho každodenního života, jednou urvaný dítě, druhý urvaný dítě, obě něco potřebují, domácnost něco potřebuje a tak dále. A že je opravdu potřeba, aby i on tam vstoupil svojí zodpovědností, svojí silou, svými možnostmi, jako i ochrany té ženy, tak aby to starání nebylo hlavně na ní. A současně rozumím i tomu muži nebo těm mužům, kteří se vlastně neví rady pod palbou těch výčitek, že pro toho muže zase ta situace může vypadat tak, jako že OK, já jdu domů, teď tam je chaos, je tam nepříjemno, manželka má emoce, děti ječí, nedá se to vydržet, takže vyzkratuju a jdu pryč prostě. Jo? A bohužel tenhle scénář se děje znovu a znovu a znovu a významným způsobem se podílí na těch 50% rozvodovosti, kterou v České republice máme. A k těm rozvodům dochází většinou právě do 3 až 5 let po uzavření sňatku, to znamená po příchodu jednoho až druhého dítěte. Úplně typický scénář. A přitom to nevypovídá nic o tom, jestli se k sobě ti dva lidé hodí, jestli se mají nebo nemají rádi, ale jak kdyby pod tíhou té každodennosti si potom nemusí vědět rady. A nicméně já z toho, co píšete, chápu, že aktuálně jste to víceméně jenom vy, kdo se dívá na to, jestli ten vztah by ještě šlo zachránit, že si už sama ani nejste jistá, jestli byste ho dokázala chtít zachraňovat, protože je tam tolik bolesti a dá se to úplně pochopit. A že muž o žádnou záchranu aktuálně nejeví zájem, je spokojený s tím, že má někoho jiného a že bydlí a víc neřeší. Já bych se na toho muže strašně naštvala, což vy jste pravděpodobně udělala taky, a naštvala by se každá žena. A co bych já vám řekla jako radu, a kterou mě žádáte, je v první řadě se nedívat na záchranu vztahu, ale na záchranu sebe, protože vnímám, že jste v obrovsky vypjaté situaci, máte za sebou šílený rok, opět se blíží Vánoce, takže vy se teďka na to díváte, jak vlastně rok se s rokem sejde, co všechno jste prošla, do toho procházíme celkově velmi stresující rok, vzhledem k té pandemii a všechno kolem, co se děje. A to společenské klima je taky takové napjaté, do toho na té osobní úrovni je to napjaté. A dokážu si představit, že jste úplně vyčerpaná, že jste emočně rozjitřená dlouhodobě. A ty první kroky vedou k tomu, co můžu udělat já pro to, abych sama sebe dala dokupy. Abych měla víc vnitřního klidu v sobě, abych měla o něco pevnější půdu pod nohama, abych mohla vydechnout, abych se zase mohla cítit dobře ve svém životě. A s tím mužem, podle toho, co popisujete, tak já bych v tuhle chvíli s ním jak kdyby nepočítala, jo? A začala se spíš dívat na to, jak by mohl vypadat ten můj život bez něj. Což sebou nese řadu nelehkých kroků, jo? Kdy vy musíte začít se dívat na to, aha, takže jak finančně, jak bydlení, jak děti. Ale na tyhle kroky byste se neměla dívat jenom vy, na ty kroky by se měl dívat i on.
A v podstatě, zatímco bydlíte spolu, tak byste si už ale mohli zažívat takový ten režim toho, hele, OK, náš vztah skončil, protože on prakticky skončil. A on má jiný vztah někde jinde a podle popisu alespoň nejeví žádný zájem o tom, že by ten stávající vztah s vámi chtěl nějakým způsobem vyživovat a napravovat a hojit a tak dále. No a tak je potřeba, abyste se začali dívat na to, dobře, tak jak teda žijou dva lidi, kteří jsou táta a máma a kteří už nejsou spolu. A první, co mi tam chodí, je určitě jiná dělba práce. Jo? Vemte si to tak, že jste teda dva cizinci, kteří sdílí stejnou domácnost, ale mají spolu děti a vy píšete, o holky se prakticky nestará. No tak to je asi jedna věc, která by se měla změnit. Vy byste si s tím mužem měla sednout a říct mu, hele, tahle situace je pro mě absolutně neúnosná. Já jsem totálně vyčerpaná. Mám za sebou 4 roky, jestli si to dobře pamatuju, 4letá dcera, 4 roky péče o děti. Poslední rok byl mega náročný. Máme tady miminko, máme tady nový barák, prostě obrovská zátěž pro mě. Já jsem na dně psychických i fyzických sil. Ty máš jinou ženu. A pro mě je to absolutně neúnosný a já potřebuju, aby se ta situace změnila. Pokud ty nechceš cokoliv měnit na svoji situaci, kdy máš vztah s tou ženou, pojďme se teda podívat, jak můžeme žít dál. Já takhle žít nedokážu. Takže jak to uděláme? Zajistíš mě a dětem nějaký nový bydlení? Dáš mi je do výhradní péče? Nebo se o ně chceš starat? Jak moc se o ně budeš starat? Jak často, to znamená kolik dní, kolik hodin, jakou finanční částku. A normálně se musíte začít dívat na tyhle praktické věci, kdy v tom budete jako partneři, a teď nemyslím jako ty partneři na té intimní úrovni, ale jako partneři minimálně chodu domácnosti a partneři péče o děti, což sebou nese energetický, časový a finanční vklad. Jo? A možná nebudete schopni si tyhle otázky zodpovědět sami a budete potřebovat podporu nějakého mediátora nebo nějakého zařízení, které, a právníka a tak dále, který vám s těmi otázkami může pomoct. Ale opravdu na mě to působí, že je úplné volání silné, jako toho zvát toho muže do zodpovědnosti k tomu, jaký vztah vytvořil, jakou rodinu vytvořil, to, že vytvořil děti. A že i pro něj pochopitelně ta situace byla a je náročná. On čelil situacím a emocím, se kterými si absolutně nevěděl a neví rady. A vlastně v tuhle chvíli mu ten únik připadá jako nejlepší možná varianta. A třeba má i pocit, že na to má jako právo se chránit před tou toxickou emocionalitou, a se kterou si stejně neví rady. Nicméně, vy potřebujete najít nějaký způsob, jak se tady z toho, jak se z té bažiny vybabrat. Jo? A vy nežijete partnersky v tuhle chvíli a jeho chování a jeho slova vůbec nenasvědčují tomu, že by partnersky žít chtěl. A tak i vy se teda můžete začít dívat na to, jak ten život má vypadat. Jo? Protože je tam pořád pravděpodobně velká nerovnováha vůči tomu, jaký život žije on a jaký život žijete vy. Kdyby se to mělo otočit a on by pečoval o ten vztah a nebo domácnost a děti a vy jste byla tou, a tady už jedno děťátko je na výletě za mnou, Olíku, já natáčím, chci se tady podívat. Jo, ty se tady zase chceš podívat. Tak, to je Olík. No, budeš tady se mnou nebo zase poběžíš? Co? Chceš tady být se mnou chvilku? Tak jo, tak Olík tady bude se mnou, tahle hlavička. No, takže kdyby se ta situace měla otočit a vy byste byla tou, kdo odchází a je v tom prostoru venku a on je tím, kdo dává péči tomu prostoru uvnitř a dětem, tak byste pravděpodobně zase byli v úplně jiné situaci. Ty, můj myšačku. Tak. A to je asi hlavní inspirace, která mi k tomu přišla. Počkej, Miško, dej si náhle stranou hlavičku, ať jsem vidět. To je hlavní inspirace, která mi k tomu přišla, abyste se začala dívat potom,
jak si udělat život sama sobě hezký, protože pravděpodobně potřebujete taky nějaký nádech, potřebujete odpočinek, potřebujete mít nějaký prostor pro sebe, kdy se nestaráte jenom o všechno kolem, potřebujete určitou výživu pro svoji duši, pro svoje tělo. A vlastně až získáte tu výživu a určitý odpočinek, tak to je potom i něco, odkud můžou přicházet další nápady a další inspirace a další možnosti řešení. Tak papa. Takže tak, to je za mě. Jo, kdybyste byli v situaci, kdy chcete zkusit, jestli s tím vztahem něco půjde udělat, tak určitě doporučuji retreat pro páry, což je kurz pro páry, které jsou jak zamilované, tak v krizi, tak ve velké krizi, kde vy se můžete dívat na to, jak zahojit ty rány, které jsou mezi váma, kde se můžete dívat i na to, jestli vůbec ještě pro vás má smysl ten vztah pečovat. Nicméně ten kurz, on vám v tom pomůže se zorientovat, on vám dá takový klíče k tomu, jestli jako jo, tady nám ta energie teče, pořád tady něco je, i když mezi sebou máme bolest, i když jsme bezradní, tak tady něco je. A nebo zjistíte jako, že hele, už radši půjdeme od sebe. I tak zjistíte spoustu věcí, zjistíte, co jste mohli dělat jinak a zjistíte, co teda příště budete moct dělat jinak. Víc porozumíte tomu, do jaký situace jste se dostali a proč. No a v případě, že byste o ten vztah pečovat chtěli, tak budete vědět, jakým způsobem to můžete dělat. Dostanete do ruky i nástroje a prožitky, jak zacházet s tou bolestí, která v tom vztahu vznikla. Ať už je to skrz nějakou jednorázovou situaci, anebo takovou tu sérii těch bolavých situací, které se navalují jedna na druhou. A jak se říká, stokrát nic umořilo osla, takže tam vzniká určitý odstup, který je založený na těch zraněních. Tak to jsou moje doporučení. Já moc držím palce všem, kdo jsou v nějaké situaci, která se podobá tomu, co jsem popisovala, ať už jakýmkoliv způsobem. Pokud byste se chtěli nechat podpořit, tak kurzy pro páry najdete na mém webu denisapalečková.cz. Aktuálně máme v plánu ještě jeden živý v termínu 10. až 12. prosince. A v lednu to pak bude online kurz, je to vždycky víkendová intenzivní forma. A je to obrovská podpora pro vztah za předpokladu, že se s partnerem tak nějak shodnete, že na tom vztahu chcete pracovat, nebo že to chcete minimálně zkusit a zjistit, jestli to ještě má cenu. Ale pokud jste v tom sami a váš partner nejeví zájem o to, že by cokoliv chtěl měnit, že je vlastně takhle jako spokojený, ať si vy to vyřešíte, tak je vždycky ta cesta skrz to, že se dívám na to oka, co můžu udělat pro to, abych já se cítila nebo cítil v případě, že je to muž ve svém životě opět dobře. Jak můžu žít život, ve kterém jsem šťastná, který mi dává smysl, ve kterém mám sílu psychicky, fyzicky. A i když ta situace teďka je náročná a vypadá úplně jinak, tak je čas tvořit si pro sebe život a vizi života, která je pěkná. Jo. A třeba i včetně toho, že ano, i pro mě, když to nebude tenhle stávající partner, tak někde čeká partner, který s radostí přijme nejenom mě, ale i moje dcery a bude skvělým partnerem a bude skvělým tátou. A opravdu je důležité vytvořit si v sobě nějaký model toho vztahu a života, který je zdravý a který je vyživující. Protože někdy už jsme tak uondaní, unavení tím životem a tou bolavou stávající situací, že už se jako spokojujeme i s tím, co nás absolutně deptá. A to je potřeba změnit. Je potřeba si znovu najít tu naději a víru. Aha, ten můj život může vypadat úplně jinak. Moje partnerství může vypadat úplně jinak. Já můžu potkat chlapa, který se k věcem staví zodpovědně. Já můžu potkat chlapa, který sice nebude úplně nadšený z mých emocí, ale dá to, postaví se k věcem čelem, nebude utíkat, bude hledat nové cesty, i když je ta situace nepohodlná, i když já křičím, i když děti křičí, tak si řekne, OK, je to těžký, drtí mě to, jdu se teda někam vydejchat, ale pak se vrátím a budeme se společně dívat na to, jak to můžeme změnit. Evidentně je moje žena pod tlakem, neví kudy kam, tak jak jí v tom můžu pomoct? Co můžu udělat na té mojí straně, aby jsme doma měli větší pohodu a klid. Protože to muž chce. On chce klid, on chce pohodu, on chce
No, hlavně klid a pohodu. A pokud možná ještě dobrý sex a některý může i dobrý jídlo. Ale hlavně ten klid, jo? No a ten klid bohužel často nevznikne tím, že jako muž odejdeš, ale ten klid máš pak jenom na chvilku, dokud se nevrátíš domů. Je potřeba k tomu přistoupit jinak a podívat se na to, co se dá změnit doma, aby tam bylo víc toho klidu. No a ženy typicky jsou neklidný, nepříjemný, vyčítavý, a no prostě strašný, zuřivý a všechno možný, když jsou vyčerpaný, když jsou přehlížený, a když jsou přetížený. A je to opravdu nejenom na té ženě, ale i na tom muži, podívat se, jakým způsobem můžete vytvořit tu partnerskou situaci tak, aby i pro tu ženu vznikl prostor pro určitý nádech, odlehčení, úlevu, aby cítila, že není sama v tom vztahu a v té domácnosti a v tom rodičovství. A určitě, já to teď vyprávím z té jedné strany, ten muž by taky mohl říct, teď já dělám tohle, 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 makám do úmoru prostě, o děti se starám, není pravda, že se nestarám a já mám taky jenom 24 hodin denně a tak dále. Ale pokud někdo prožívá tuhle situaci, nejsou první ani poslední, kdo se cítí jako rodiče malých dětí přetížení. A nejlepší cesta je skrz, ne utéct z toho ven, ale brát to jako příležitost pro nějakou změnu, pro transformaci, pro nalézání nových způsobů, jak spolu žít. A to je vlastně i to, jak v tom vztahu zrajeme, to, že překonáváme ty těžké chvíle, že se nenecháváme v těch náročných okamžicích rozdělit a jít si jako odlehčit tím, že odcházíme od těch situací, ale získat takovou určitou vnitřní odolnost a houževnatost a flexibilitu a kreativitu, jo? Nacházet nové způsoby, jak se postavit situacím, které jsou pro nás nové, ve kterých jsme nikdy nebyli. Že jo? Každý je poprvé rodičem, poprvé se stará o společnou rodinu, poprvé se stará o společnou domácnost a nese to s sebou celou řadu výzev. A nikdo neslibuje a neměli bychom čekat, že ten společný život bude krásný, pohodový a růžový pouze. A on bude ve výsledku o to krásnější a hlubší a stabilnější, když se naučíme procházet ty náročné chvíle s určitou kreativitou, flexibilitou, hledat další a další nápady, další a další zdroje, hledat nová řešení a naučit se v tom tlaku, který na rodiče vzniká, naučit se být v tom spolu. A jak se říká, držet a táhnout za ten jeden provaz, namísto toho, abychom dovolili těm stresujícím okamžikům, aby nás ještě víc rozdělovali. Tak já všem, kdo jsou v nějaké takové třaskavé situaci, v třaskavé chvíli, a věřím, že to je hodně párů, jak už jsem říkala na začátku, nejsou to jenom ty osobní osudy, ale i určité společenské klima, které se taky může hodně podepisovat na tom, že zažíváme ve svých osobních a partnerských a rodinných životech stres, tak aby to nebylo zdrojem krize, ale naopak zdrojem takového hlubšího posílení se a zocelení se a stmelení se. Mějte se moc krásně a já vám všem držím palce. Tohle video nahrávám v měsíci, kdy také máme různé vánoční ceny na programy, které se týkají právě i vztahů. Je to například online kurz Tajemství šťastného vztahu, který je určený nejen párům, ale i jednotlivcům, kteří by se chtěli dozvědět, jak o vztahy pečovat. A mnoho dalších kurzů, které jsou určeny jak ženám, k tomu, jak se v sobě posílit, jak se v sobě ukotvit, jak se v sobě uvolnit, které jsou určené mužům. Je to například kurz, jak uspokojit ženu, kde muže seznamují s tím, jak žena prožívá a co potřebuje k tomu, aby byla pohodovější a klidnější a šťastnější a řadu dalších věcí. Takže můžete prozkoumat i web denisapalečková.cz, kde se ovšem dozvíte. Mějte se moc krásně.